Rostio, co říct o zápase, který jsme tady v Táborsku vyhráli, jak jsi to zhodnotil? Hodně těžký, si myslím, ale šli jsme tomu naproti do konce a to se vyplatilo. Teď si po druhý v základní sestavě, jak se ti vlastně hrálo, když jsi zase postavený zpátky do té tvý původní role útočníka? Za mě jsem spíš jako útočník než obránce, takže jsem spokojený. Jak se ti hraje, protože je to najednou hodně soubojový, musel si mlátit, ať už se Spartanama, teď tady s Táborskem v tom útoku? Tak odřív si myslím, že jsem nabral, takže se mi hraje líp. Dneska byli kvalitní stopeři, myslím si, že i ligový rovně a těžký to bylo. Čekáš na nějakou větší šanci s tou Spartou, nebo tam se ti to nepovedlo. Tady myslím si, že ani moc nic nepřišlo. Jak to dneska bylo se šancema? To byl spíš urputnej výkon, no. Bojovnej. Museli jsme bojovat, já jsem musel bojovat, bylo to těžké. Na druhou stranu, po druhý s tebou v útoku, jsme po druhý za sebou vyhráli, takže? Toto jsem nadšený, jsem rád. Tvojí komentář obecně k tomu duchu v té kabině, který je teď díky těm dvěma výhrám v závěru? To lepší, od trenérů, od nás je to lepší. Ve všech stránkách. Výborně, díky za hodnocení. Yes.